Ahoj, já jsem Ináček 352 z kanálu Hardgames.cz a já vás vítám u druhé části na tutoriál z programu Zoner Callisto 5. Byla už první část, kde jsem vám ukazoval, jak s tímto programem pracovat, takové základní věci. No a jak už jsem říkal v minulém videu, tak dnes si ukážeme už teď těchto těch dalších částech si budeme ukazovat nějaký prostě už jakoby odborné věci, nebo odborný, prostě už nějakou určitou část, co se vám třeba může k něčemu hodit. No a jak už jste poznali, tak dneska to bude na část na miniatury. Tento tutoriál, teda tuta část už bude určitě kratší, ta minulá měla půl hodiny, myslím, nebo 20 minut, půl hodiny, tak, ale tuto už bude takový kratší, tam se vám to potřeba všechno ukázat, no a my se do toho teda vrhneme. Takže jo, jak vyrábět miniatury, teď mi spadl mikrofon, teda mikrofon, teď mi spadl tady ta lampička, dobrý, tak moment, dobrý, už padat nebude, tak, takže se na to vrhneme a čemu jsou vlastně miniatury, to snad chápete, i určitě i tady k tomu videu jede na nějaká miniaturu a je to vlastně co dáváte k těm videím, tak. No a mě nedávno, ještě teda dneska, ale vy se na to díváte někdy jindy, dneska mě Kovík požádal o to, pokud víte, tak vydal tutoriál na, na to, jak vkládat mapy a mody do Farmingu 2015 a neměl čas na to vyrobit miniaturu, tak mě o to poprosil, jestli mu ji nevyrobím a mně se to docela hodilo k tomuhle tutoriálu, takže já si to jdu teďkonc, teda vyrobíme Kovíkovi miniaturu, kterou jste mohli vidět právě u toho jeho tutoriálu. Tak jo, tak jdeme na to. Jsou dva styly toho, jak vyrábět miniaturu. Buď si někde najdete nějakou fotku, nebo si ji vyfotíte sami. Třeba například tady u toho Farmingu, teda Minecraftu jsem si ji vyfotil, ale třeba zase u Neforspeedu jsem si to stáhnul z Google nějakou fotku. Takže to záleží na vás. Ještě je to teda takže to buď můžete pomocí fotky, a nebo pomocí nějak takhle těch stylů, co jsou tady jde udělat tím mícháním, jako co jsme si ukazovali v minulých dílech, že si můžete nějak smíchat barvy a takový. Dneska budeme dělat typ právě té fotky. No, takže já už jsem si stáhnul jednu fotku, co se týče nějak farmingu, jenom si ji tady někde najdu, tak. Takže teď to už jsme si ukazovali v minulém díle, jak jsem vložit fotku, takže se na to koukněte, určitě jste na začátku měli někde bublinku, když kliknete, tak vás to na ní hodí. Tak, no a vezmu fotku, přetáhnu přibližně, využívám takovouhle velikost, to je tak nějak ideální na miniaturu. Tak, vidíte, jakou fotku jsem si sem dal, nějaký farming prostě. Tak, trošku si to přiblížíme, aby jsme to líp viděli. Tak, klidně můžeme ještě, ale zase, aby jsme měli, no asi ne, spíš aby jsme měli trošku místo na pracování. No a co sem samozřejmě vložíme, tak je nějaký text. Takže vložíme text. Opět tady dáme to A. No a samozřejmě, když je to tutoriál, tak tam napíšu hlavně nějakým velkým písmem tutoriál. No, velkým písmem ne. Moment, tak tohle zrušíme. Takže ještě tady kliknu na to A a tady si teď změním velikost nějakých 300. Tak teď to teprve udělám. Tak, tutoriál, tak, samozřejmě změníme na nějaký pěkný písmo, možná nějaký, ukaž, jak by pro tuto, to by nemuselo být špatný, to mám od někud už stažený, tak, takže zvětšíme, no a samozřejmě tam nějakých barev, protože takhle by to nebylo pěkný, zkusím ještě, jak by to vypadalo, tučný, dáme to tučný, tak a jdeme na to. Takže tohle bych dal takhle sem do rohu. No a dáme tomu teda nějakou barvičky. Tak. Tady opět vždycky dělám, že zvětším kroky na těch 500, ať je to pěkně kvalitní. Tak. No a když je to ten farming, já bych si myslím, že tam nemusela být špatná žlutá s červenou. Ne, tu bych tam nedával. Zelená, to tam nebude vidět. Já bych tam spíš dal, zkusíme tam dát nějakou tmavě žlutou, mohlo by to být dobrý, plus černý okraj, jo, to bude dobrý, tak takhle bych to nechal, ten okraj bych udělal trochu tlustší, ne, takhle ne, tak, ještě kousek,
Dobrý, tak takhle bych to využil. No a vidíte, máme hlavní nadpis, tutoriál. No a teď dám Ctrl C, Ctrl V. Musím na to být zakliknutý, tak skopíruju si to. A teď už si tam jenom napíšu třeba tutoriál, to bude jak vložit to nebo jo, umí to, že jo, jak vložit a pak tam dáme vlastně mapu a mody, tak a trošku to zmenšíme, no takhle zase ne, to by nebylo vidět. Tak, dali bychom to nějak takhle, počkej, já se na něco podívám, jak jsem dělal já předtím tutoriály. Jo, taky jsem tady vlastně psal třeba, jak postavit maják. Vlastně ještě někde měl další tutoriál. No, to je jedno. Tak, zase vrátíme. Tak, jak vložit. Tak, zase to opět skopírujeme. Mapu. Já to napíšu velkýma, kapslokem, mapu. Zase Ctrl-C, a mody. Umí to dlouhý O? Neumí? Počkat. Jo, umí, dobrý. A mody. Jak vložit mapu a mody do Farming 2015, tady už je to napsané, takže no, takhle se mi to úplně nelíbí. Já bych to trošku změnil, takže určitě bych to dal nějak, možná zkusit to takhle dát do řady. Moment, tak si sem dáme takhle, využijeme výkon ty čáry. Tak, a budeme to mít daný rovně. Akorát tady dáme mezeru, tak. To by šlo v podstatě. A tady bych dal, nebo já mám nápad, uděláme tohle trošku prohnutý. Tak, ať to pořádně vidíte, jak se to dělá. Takže překlikneme tady na to černý. Tady překlikneme nahoře na tuhle čáru, protože teď můžeme upravovat, teď to můžeme psát. A pokud to chceme upravit nějak jako třeba zakulatit to, tak musíme dát tohle. Přidáme bod, opět tady to nahoře. To tam přidá takovýhle kulatý bod a teď to můžeme třeba trochu ohejbat. Tak. Tady to chytáme za ty body, co tam jsou. Tak. No a teď to někam šoupneme a já jsem se to nabíde trošku jakoby na tý, že to bude hezčí. Opět uděláme to samý. Jo, ono přece jakoby na ty tutoriály se dělají ty miniatury trošku hůř, protože tam musíte dát trošku víc textu, jo. Když děláte na nějakou jinou hru, tak tam v podstatě dáte třeba například prostě jenom jméno a název epizody a třeba série nebo něco takového, jo. Ale u toho tutoriálu je to trošku těžší, ale zase aspoň si toho můžeme víc ukázat. Tak, tady to trošku vypadá stejně, dobrý. Tak, jak vložit mapu a mody do mapu, tutoriál, jak vložit mapu a mody do Farming Simulator 2015. Já si myslím, že není co řešit, takhle bych to, i když moc textu. Ale to nezměním, že jo. Teďka zkusíme, když bychom dali takhle tu mapu a módy nad sebe. No, asi jo, tak to je hezčí. No, tak ještě to zkusím takhle. Teďka, kdyby to M bylo nad sebou spíš, to by si myslím, že bylo asi lepší. Už vím, jak to bude. Moment, tak já tady to upravím. Tak, tady se zase překliknu na psaní. Tady dám pryč to A. Tak. Tady si vydám čáru. Tímto dám na stejně to. Takhle, jak jsou ty pod sebou. Tak. Skopíruji jedno. Ctrl-C, Ctrl-V. A sem dáme. Možná bych tam to ani nemusel dávat. Buď tam to dá to A, mapu, módy. Jako zase divně, jak vložit mapu, módy. Já bych tam asi to A nedával, nechal bych to takhle. Tak jo, takže takhle vlastně jde vyrobit. Teďko ještě to teda
ještě jednu věc. Musíte teď takhle na něk kliknete, označíte to celý a dáte tady nahoře spojit. Tak a teď vidíte, že když už s tím hnu, tak hnu i s tím písmem, jo? Opět to zase rozložíte tímhle. Teď uvidíte, že když to chytnu, tak mi tady zůstane ten text a takový. Tak, já to teda zase spojím. No a vidíte, jakoby miniatura je hotová. Teď už jenom dáte Ctrl C. Půjdete do malování. Ano, opět do malování. Čekáte, až se vám to zapne. Tak, tady dáte Ctrl V. Chytnete, trošku dáte tady do rohu. Tak, tady to oříznete, tady to nemáte bílý okraje. Dobrý. No a je to a dáte uložit. Já si to teda uložím teď konc i. Tak, já si to uložím třeba na plochu. Tak, a. Tuto dial. VS15. Tak, dám uložit, ono se mi to uloží. No a miniatura je hotová. Já neříkám, že tohle nejistí miniatura. Můžete si třeba, mně se třeba hodně líbí miniatura, co jsem vyrobil tady, ta je třeba pěkná. Ale prostě po každý nejde udělat pěkná miniatura, jo. A jako zase jde to, no. Tak jo, to je asi všechno pro tenhle tutoriál. Dneska jsem vám ukázal, jak vyrobit miniaturu. Jak říkám, můžete třeba miniaturu vyrobit tak, že tady si dáte obdélník. Děláte takhle. Dáte tam nějaký barvy. Třeba tady dáte červenou, tady dáte zelenou. Uděláte a tam vložíte prostě nějaký text a je to to samý. Jo, takže to je na vás, jak si to vyrobíte, takhle sem přetáhnete fotku, nebo to uděláte prostě přes tohle. Tak jo, to bude všechno, doufám, že vám tahle ta část opět pomohla. Těším se na vás u další části, pokud se s něčím nevíte rady, napište to do komentářů a za týden vyjde další část. A v tamtý vám ukážu, jak si třeba vyrobit hlavičku, logo a takový. Tak jo, pokud se vám video líbilo, hodně to video lajkem, popřeji mi dát odběr. A koukněte se na první čas, pokud jste neviděli, a uvidíme se někdo dalšího let's play, tutoriálu a nevím co ještě. Tak jo, takže já se vám loučím a čus.